those caravans that parade from desert sands, that it must be Egyptian Allah. The Mr. Sphinx sits up and blinks, there is so much to say. She squints and shakes with the worms and snakes, so behind the flower jealousy. She's a great big gal in a great big land, and the boys are give her a great big hat. All the love, Egyptian Allah. Králová sbírka letos slaví výročí 20 let, takže je to taková malá oslava pro nás, pro charitu. A my jsme rádi, že při té příležitosti pro nás buzkovičí ochotníci opět uspořádali nebo udělali toto představení. Jsou to ochotníci, takže samozřejmě jsou zvyklí hrát buď za nic nebo za nízký honorář. Z hodou okolností někteří z nich jsou i pracovníci charity, takže jsou zvyklí pracovat za poměrně malé peníze. A takže jim patří především velké poděkování. Takže děkuju vám a děkuju i podskovickým ochotníkům. Přeji pěkný večer.